Zastupitelé města se sešli na letošním druhém veřejném zasedání. Pojďme si shrnout některá přijatá usnesení. Úvod veřejného zasedání byl věnován probíhající rekonstrukci Mostní ulice. Jelikož se na městě sešlo několik dotazů a připomínek od občanů, pozval starosta na zasedání zástupce dodavatelských firem, aby zdůvodnili své postupy a způsob technického řešení stavby. Na dotaz, proč už není dokončen první kruhový objezd pod Hostibějkem, odpověděl zástupce technického dozoru stavby. Součástí projektové dokumentace objekt 304, což je přeložka vodovodu, který je pod tím inkrivovaným kruhákem pod Hostibějkem. V momentě, kdy se stavba zahájila a udělali se sondy, se zjistilo, že ten vodovod je v jiných dimenzích, je tam jiný zařízení, než se předpokládalo. A jelikož je celá stavba financována z evropských zdrojů, tak není úplně jednoduché tu změnu zadministrovat. Projektant zpracoval dokumentaci, zhotovitel to ocenil, já jako technický dozor jsem k tomu dal své stanovisko a v současné době se na kraji projednává změna. Dokud nebude změna odsouhlasená, hlavně finančně, nelze v tomto objektu pokračovat. Zhotovitel, my bychom strašně rádi, kdyby to už bylo hotové, protože samozřejmě i pro zhotovitele je to problém. Ten harmonogram je napjatý od samého počátku a v podstatě každá změna se velmi negativně projevuje v postupu prací. Takže ano, máte pravdu, ta komunikace není dokončená, ale je to z objektivních příčin. Celá stavba teprve probíhá a tak mnoho věcí ještě nemá konečnou podobu. Pakliže bude slušné počasí, dodrží firma i termín rekonstrukce do konce května. Pan Seidl se ptal, co se očekává od 3 kruhových objezdů. Obecně lze říci, že kruhové objezdy většinou zajistí rychlejší a plynulejší průjezd městem. Přesnější údaje však projektant neuvedl. Výpočty proběhly v rámci dopravní studie již před 7 lety. Zastupitelé souhlasili se záměrem města prodat malý pozemek kolem kadeřnictví Flumen v Lobečku u Lávky. Dále je záměrem města prodat kus louky na Paloučku u řeky za účelem zvětšení pozemku. Převod nové komunikace v Mikovicích do vlastnictví města nebyl schválen, jelikož nebyly realizovány požadavky města na tuto komunikaci. Dalším bodem jednání byla opět žádost majitelů domků na Skalách o vybudování příjezdové komunikace. Vlastník lokality, který však nechce k parcelám budovat cesty, nabídl městu protihodnotou za postavení komunikací v lokalitě 2 pozemky o celkové výměře 2800 metrů čtverečních. Hodnota pozemků by měla pokrýt podle odhadů 75% ceny příjezdové komunikace. Zastupitelé souhlasili s tím, aby výstavba komunikací v lokalitě na Skalách byla zařazena do rozpočtu na rok 2017. Zastupitelé také jednali o dofinancování některých investičních akcí z finančních rezerv. Na dofinancování zateplení školy v přírodě Mokrosuky bude zapotřebí 1 200 000 korun z důvodu chybného projektu. Město bude požadovat náhradu škody, která tím vzniká. Zateplení kabin na hřišti v Mikovicích bude dražší o 150 000 korun. Oprava parkoviště u Kotelny vyjde zhruba na 1 700 000 korun z důvodu propadajícího se podloží. Rekonstrukce objektu na Palackého náměstí 6 bude dražší o 600 000 korun z důvodu opravy vnitřních prostor. Navýšení oprav toalet v kulturním domě Vltava o 400 000 korun nebylo schváleno. Zastupitelé dále schválili navýšení rozpočtu na projektovou dokumentaci rekonstrukce ulic Jana Palacha, Čechovi a Štefánikovi o 500 000 korun. Rekonstrukce se dočká i hokejbalové hřiště na Cukrovaru vedle sportovní haly. Byla schválena částka 300 000 korun. Velké náklady bude obnášet oprava sekundárních rozvodů na Cukrovaru, které jsou ve velmi špatném stavu. Bohužel se tato oprava neobejde bez 5 překopů přes novou komunikaci, což obnáší náročnější přípravy celé akce. Na nepředvídatelné náklady při revitalizaci předmostí a budování turistického infocentra bylo schváleno 300 000 korun. Byl zde zapotřebí větší objem bouracích prací, změna trasy rampy a další úpravy. Dále byly schváleny položky na monitoring spotřeby energií, výkup pozemků v souvislosti s rekonstrukcí centra města a další položky.
Rada města předložila zastupitelům ke schválení 6 doporučených grantů sportovním a zájmovým organizacím ve městě, které přesáhly částku 50 tisíc korun. Všechny tyto žádosti o granty byly většinou zastupitelů schváleny. Činnost komorního orchestru Dvořákova kraje, letní soustředění oddílu volejbalu a basketbalu a činnost kruhu přátel hudby. Zastupitelka paní Jana Homolová upozornila kolegy na záměr společnosti Sinto z Kralupy pořídit 2 nové fluidní kotle do provozu energetiky, které by vyráběly páru spalováním černého uhlí. V současnosti používá teplárna k výrobě tepla a elektrické energie 1 plynový kotel a 2 kotle na těžký topný olej. Paní Homolová upozornila na rizika dopadu tohoto záměru na životní prostředí. Městští zastupitelé pověřili radu města zorganizováním schůzky se zástupci společnosti Sintos s cílem objasnit dopady tohoto záměru na životní prostředí.